A my tady most. Na dvoře auto tam bylo. Jo. A my to pak do televize pošli. Jako? To běží prostě, ne? Tak dobře. My do televize. No je tu kameru trochu dovnitř. A my to pošliš. Já to nevidím. Teď můžu pěstovat rýžu. Můžu se robit pod vodou. To je co? Vody. Výtisku tež do kuře. No, to mi konec. Už jste museli vzít asi dovnitř. To co to je? Nebo jdem z parku? Může, no, ale že to tam nebem zdržovat. Zatáč tu kameru víc, do auta. Co pozabrali? To je líp, jak to na... Tam na to. To jsou ti, co jsi tam porodil. To je zdravý stejně v té vodě, si mám brata. Je. U mrzaču nemají ještě vodu. A tu bydleli valoví, tu za těma keřáma. Tam je? To nevidíš? Jo, hej. Jo, na to jsme chtěli. To byla paní Valová, to psal? Ano. Ne. Dívej, tam pečí a všechno, co tam... Já si zestavila ten domů. Nestavila, no. Čištíčka. Babi. Kolika toho je? 7. července. Tam byla asi 10 kvr, zjistě jenom tam se jenom mám bude bakat. Ne, ale...
Jak ten vrchní most, tak se slaboda. Pomalej, pořád. Co? Vydržel ale to. Nože tam to vydržel. Vydržel. Nevydržel. Ne. Jak to? Není celý.